Děkuji. Dobrý den. Ta moje přednáška je taková poměrně začátečnická, ale já bych se přesto rád zeptal, protože to můžu případně trochu změnit, kdo už tady nějaké zkušenosti s LaTeXem máte? Tak, někdo ano, někdo ne. Já jsem s tím tak trochu počítal. Takže vezmu ty věci, které se mi do těch 50 minut vešly. Ono jsem zjistil, že se do nich vlastně moc nevejde. Ono by se o LaTeXu dalo mluvit třeba týden v kuse a furt by to nebylo všechno. Tak snad to bude zajímavé. Já teda začnu nejdřív, zvlášť teda pro ty, kdo s tím ještě zkušenosti nemají, takovým jako mým příběhem, jak jsem se k LaTeXu dostal a proč jsem u něj vlastně zůstal a už nechci nic jiného používat. Pak teda vlastně vůbec nějaké zařazení, co to je, s jakými technologiemi to souvisí, co budeme potřebovat. A něco malinko o historii, spíš tak vtipněji, historie jinak moc lidí asi nebaví. Tak a potom vlastně, jak je to tam konceptuálně, že to vlastně patří do nějaké skupiny nástrojů svým přístupem, jaký software k tomu budeme teda potřebovat. A potom zkusím vzít některá témata, takže jak napsat nějaký textový dokument typu kniha, co tam budu potřebovat, tak je to tam se strukturováním. Z nějakých věcí potom vlastně řeknu, jak ten LaTeX sází, proč sází dobře, co tam funguje samo a co případně můžeme nebo musíme vylepšovat. A ze všech možných věcí, které v tom jdou dělat, tak z těch pokročilejších témat se teda podívám na sazbu zdrojáků. Říkal jsem si, že na konferenci, která se jmenuje Open Source, tak něco se source, teda asi bude snad zajímavé. No a potom věc, která se týká nějakého podrobnějšího formátování, když potřebujeme něco fakt jako designovat a tweakovat, tak jak to udělat. Jelikož jsem to nasliboval osnově, tak se podíváme i na citování, zase jenom na jednu z mnoha cest, které tam jdou, a pak teda odkážu na další informace, přičemž rovnou nabídnu, pak to ještě připomenu, kdo se budete chtít pobavit o něčem konkrétnějším, tak bychom pak mohli udělat nějaký neformální workshop, kde bychom se asi teda v menším počtu nějak tady někde sesedli a můžeme pak probrat cokoliv budete chtít. Tak, jak jsem se teda k tomu LaTeXu dostal? Ono je to už docela dost let, když jsem psal diplomku. Moje příprava na diplomku byla poměrně svědomitá. Já jsem tehdy znal vlastně jenom Microsoft Office, co se týče věcí napsaní dokumentů a dokumentace a těchto těch věcí. A absolvoval jsem tehdy jednosemestrální kurz o tom, jak vlastně odborné práce v Officeu psát. Protože Office přes svoji rozšířenost v té určité oblasti kancelářské tak vlastně nijak moc nepodporuje věci typu různé automatické generování, číslování a obsahu a všeho možného. Přesně řečeno, on to podporuje, ale pokud to chcete tak, jak to po vás chce ta škola, tak si s tím musíte poměrně dost vyhrát. A právě o tom byl ten celý semestr. Tak tohle tu znalost jsem měl, říkal jsem si, v tom tu diplomku zvládnu napsat. No ale nějak jsem k LaTeXu lehce přičuchnul, zjistil jsem, že to existuje. Zároveň na naší katedře vlastně byla šablona pro psaní diplomky v LaTeXu. No a já jsem zkusil takový risk. Nebyl jsem úplně příkladný student, měl jsem asi měsíc do odevzdání a tak jsem si řekl, no, zkusím to. A prostě fakt naslepo jsem zkusil, aniž bych o tom do té doby moc věděl, prostě napsat to v LaTeXu pomocí té jejich šablony. No a byl jsem docela překvapený. Ono mi to vlastně nekladlo celou tu dobu žádný moc velký odpor, až na pár drobností. A navíc tím, že to není vysivik, tím, že vlastně píšete jako ve zdrojáku, tak ono to člověku neodvádí pozornost. Já se mám často problém, když v nějakém vysiviku něco dělám, že si hraju s drobnostmi, místo abych se soustředil na obsah, tak tady to vlastně ani moc jako nejde. Tady prostě musíte psát. No a díky tomu jsem to stihnul a zvládnul. Takže navíc já jsem člověk, který má spíš blíž ke kódění než ke grafice a to taky je o tom, že to je hodně o kódění. Tudíž mně to je prostě celkově blízké. Tak, teď něco malinko o té historii a o tom, co to vlastně všechno je. Takže začnu nejdřív věcí, na které je to postavené, a to je sázetý systém TeX. To X na konci nemá být X, ale řecké písmeno chi. A vzniklo to tak, že profesor Donald Knuth, autor třeba poměrně známé knihy The Art of Computer Programming,
když dělal druhé vydání a nechal si to teda vysázet na tehdejším novém digitálním systému, tak byl velmi nespokojený s tím, jak ta sazba a ten výsledek dopadl. Byl v podstatě zhnusený, se dalo říct, on je takový perfekcionalista. No a tak se rozhodl, že si to vyřeší po svém a začal psát. Nejdřív teda vymyslel programovací jazyk web a v tom programovacím jazyku web napsal sázecí systém. Vzal to od podlahy, takže on se soustředil nejenom na tu vysokou kvalitu sazby, ale zároveň i na nějaký koncept a vlastně vymyslel celý takový poměrně složitý makrojazyk. Ne složitý, spíš mocný. No, jenomže ten tech jako takový vlastně sám o sobě nic neumí. Tam vlastně můžete jenom napsat text a ten text v nějakém defaultním fontu se prostě vytiskne a to je všechno. A k tomu, abyste byli schopni dělat nějaký strukturovaný text, věci jako nadpisy, seznamy, číslování, všechno to, co člověk ve věcech, ke kterým je to vlastně určené, potřebuje, tak si musíte dost věcí jakoby dopsat, doprogramovat, napsat makra, definice. A výhodou je, že vám to dává velkou svobodu v té typografii, ale pokud typograf nejste, pokud nejste grafik, tak se tím vlastně člověk spíš trápí. No a potom teda Leslie Lamport už v 80. letech teda si řekl, že to vyřeší a napsal balíček maker a formát, který se teda nazval LaTeX. A my se teda budeme tady zabývat tím balíčkem maker. Já bych řekl pravdu, tak o techu jako takovém vím, ale nepoužívám to přímo, používám právě LaTeX, protože se mi líbí, že už tu typografii za mě někdo vyřešil a že to tak nějak celé funguje. Tak jak se v tom LaTeXu správně má psát, aby člověk využil tu efektivitu tím nejlepším způsobem? Tak ono existuje takový název, koncept visivim, když to řeknu po česky. Asi znáte zkratku visivik, předpokládám, to je what you see is what you get. Takový typický příklad visivik textového editoru je Microsoft Word, kde prostě přesně jak píšete, tak vidíte, jak bude vypadat ten výsledek. Nebo přibližně stejně bude vypadat výsledek, řekněme, po tisku. No a tady to je visivim, což je what you see is what you mean. Vy vlastně píšete, vlastně když píšete v tom teda jakoby zdrojáku, tak nedefinujete tak moc, jak ten výsledek bude vypadat, ale definujete, co tím myslíte. Říkáte, toto je nadpis. A neříkáte tam, toto je Arial 14 tlustý, říkáte prostě, toto je nadpis. Pak říkáte, toto je proměna. A takovýmhle způsobem, když jakoby změníte trochu možná myšlení, nebo pokud třeba už i ve Wordu používáte styly, tak to je vlastně taky visivim nějakým svým způsobem. Prostě říkáme, co tím myslíme a ten typický visivim, kterých je spousta, není to samozřejmě jenom LaTeX, tak on zase dost často klade odpor, když tam chcete nějaký ten implicitní vzhled změnit. Je to možné, ale není to snadné. No a pro mě je to pozitivní, co jsem si z toho odnes, že mě to vlastně nutí fakt se soustředit na obsah. A v podstatě nakonec jsem poměrně dost produktivní díky tomu. Tak, teď se podíváme trošku dovnitř a já budu občas ukazovat slajdy, občas přepínat do ukázky, protože přece jenom něco se líp ukáže, než jenom poví. Tak jak je ten zdroják LaTeXový vlastně strukturovaný? Tak nejdřív je tam nějaká hlavička, takzvaná preambule, kde jsou typicky nějaká nastavení. Tak a potom je samotný obsah dokumentu, který je schovaný v prostředí dokument. Prostředí v LaTeXu se píše jako begin a end. Jsou to prostě párové značky, podobně jako třeba v XML. Ono by se vůbec dalo říct, že jsou tam vlastně značky párové a nepárové. Ale spíš to radši ukážu teda v konkrétní ukázce. Pardon, jsem teď restartoval počítač. Tak se mi to vymstilo. Tak, takže máme před sebou úplně prázdný zdroják. Tak v LaTeXu se píše vlastně pokaždé v nějaké šabloně. V podstatě nemáte moc možnost psát jakoby úplně volně, mít jako nějaký free design, teda máte. Teď to ukážu jednou a naposled. My vlastně vždycky musíme začít příkazem, což je teda zpětné lomítko a nějaký název, document class, a tím teda říkáme, v jaké šabloně budeme psát. Ta šablona definuje spoustu věcí, definuje defaultní font, definuje nějaké rozvržení stránky, okraje, případně množinu příkazů strukturovaných, jaké můžeme používat. Jestli třeba můžeme používat kapitoly nebo sekce. Takže ta document class vlastně říká strašně moc. Tak, taková, která neříká skoro nic, se jmenuje už podle názvu asi jasné minimal. No, a teď teda já místo příkazu použiju prostředí, to znamená begin document.
sem můžu napsat třeba klasické hello world. Tak. Ale. No, když teďko chci z tohohle toho kniha tech udělat PDFko, tak potřebuju teda nějaký ten překladač, například příkaz PDF latech a teď výsledek dopadne. Proboha, výsledek dopadne. Takže mám teda hello world. Tak, s tímhle tím bych se samozřejmě nevystačil, to je jenom taková základní ukázka. Teď jsme tady narazili na ty document class, ty šablony. V latech, nebo pro latech už postupně historicky, že z 80. let, vznikla spousta různých šablon. Najdeme šablonu třeba pro dopis, pokud by někdo měl chuť dělat i takové věci. Pak najdeme šablonu pro něco asi víc typického, například, protože se vlastně LaTeX se hodně rozšířil v komunitě matematiků. Ono se totiž matematické výrazy tam píšou velice snadno. V podstatě je tam taková filozofie, píšu ten matematický, třeba je hrozně hnusný výraz, tak jak byste ho diktovali. Takže je to sice na první pohled, to se nevysivik, ale nakonec poměrně intuitivní. Tak, pod další potom třeba dokument klasy article, z téma vypadávat typicky nějaké krátké, v uvozovkách krátké, třeba tak jako maximálně 20-stránkové zprávy. Takže takhle nějak vypadá výsledek, asi nemusím víc jako dopodrobná. Pak třeba nějaká kniha, takže já tady ukážu jinou dokument class memoir. Tu teda tady budu používat, aby jsme si ukázali něco takového jako knihu. Tam pak vlastně máme různě samozřejmě obsah kapitoly s nějakou hlavičkou. To je vytvořené pro něco dlouhého, třeba knihu. No a potom třeba jiná dokument class je Beamer, ve kterém jsem udělal tady ty slidy. Takže něco, co vypadá vlastně úplně jinak než typické PDFko, i prezentace je možné v tom vytvářet. Tak, jak to, co potřebujeme k tomu, aby nám ten LaTeX fungoval? Tak, LaTeX, jak jsem říkal, je teda množina nějakých maker a balíčků postavená nad techem, takže typicky se používají nějaké takzvané techové distribuce, což je kolekce všeho toho možného softwaru, který potřebujete. Jsou tam nějaké binárky, jsou tam nějaké konfigurační soubory, jsou tam nějaké ty balíčky, textové soubory s makery. Tak, takovou asi nejrozšířenější distribucí je TechLive, který funguje vlastně na všech třech hlavních desktopových platformách. Potom třeba jsou nějaké jakoby zaměřené jenom na některé, třeba Miktech je Windowsový. No a potom se hodí nějaký textový editor. Můžeme používat jakýkoliv plain textový editor, klidně třeba Vim, nebo jakýkoliv jiný. Dá se klidně psát třeba v Notepadu nebo v něčem takovém. Případně, protože ono je to vlastně takové jako skriptování textu, tak se spíš možná hodí něco jako IDE, které nám umožňuje zvýrazňování syntaxe, doplňování, případně dělat nějaké živé náhledy. Že třeba můj oblíbený je Kyle, v kterém tady zase budu ukazovat ty ukázky, a pak existuje spousta dalších, jako Tech Studio, Tech Maker, je velký výběr. A nakonec jsou všechny ale skoro stejné, že to tak vidím potom. Tak, teď teda víc nějak k té struktuře toho textu. Co my tam teda můžeme udělat, zase zkusím ukázat nějaké ty příkazy, které vlastně splní ten koncept vysivím, že opravdu říkáte, co myslíte, a ne jak to má vypadat, protože když se rozhodnete pro LaTeX a vy se rozhodnete pro nějaký konkrétní dokument class, tak jste vlastně přijali ten vzhled, jak to ten autor definoval. To je vlastně typické použití toho LaTeXu. Například pro ty závěrečné práce těch studentů, jako jeden z příkladů, prostě ty studenti mají za úkol vytvořit něco, co má nějak vypadat, takže použijí jednou šablonu a oni vlastně jenom dodají ten svůj obsah a nestarají se o vzhled. Když už jsem tady u té motivace, já jsem viděl, nebo použití LaTeXu je i v korporacích, taky tam je, ono je to tam typicky skryté, jakože to člověk zvenku nepozná, a byl jsem třeba překvapený v Oracle, tak tam také tam mají ku podivu, přestože to je taková korporace, mají lidi poměrně svobodu, takže někteří tam dělají prezentace v PowerPointu a někteří jiní v LaTeXu. Ty prezentace vypadají všechny úplně stejně, na první pohled to nepoznáte, až koukáte do vlastností PDFka, ale i v takové korporaci se LaTeX používá. Tak, a nechci tady zdržovat těmi příklady, kde se používá, takže zpátky tady k našemu
k našemu dokumentu. Tak, takže když budu chtít začít třeba tím, že budu mít nějakou tu kapitolu, tak já si tady přidám, že mám chapter a teď třeba úvod. Tak do toho úvodu já si něco vložím, nějaký odstavec. Tak LaTeX se snaží, nebo Tech se snaží o nějakou kvalitní typografii a snaží se o ní třeba tak, že on nám nějakým způsobem transformuje whitespacy. Takže pokud by se někdo pokoušel o takový z typografického pohledu typický nešvar, jako různé mezery mezi slovy, tak LaTeX nám to vyignoruje a prostě množinu whitespaceů vám převede na jednu. Stejně tak zalomení řádku, prostě tady je vidět, že to nám to pěkně ignoruje, takže my můžeme zalomení řádku používat v tom vlastně zdrojáku pro nějaké zpřehlednění, taky to tak spousta lidí dělá, ale pokud chcete skutečné zalomení řádku, už proto musíte něco udělat. Tak, jeden typ zalomení řádku je meziodstavcová mezera. Takže to se tady řeší jednoduše prostě tak, že když uděláme prázdný řádek, tak to znamená, že chceme nový odstavec. Zase jak to bude vypadat ve výsledku, záleží na té šabloně, jestli to udělá odsazení prvního řádku, mezeru mezi odstavci, to má každá šablona trošku jinak. Tak, kromě chapter, tam máme potom další nějaké strukturované příkazy, jako třeba section, nevím, teď si tady něco vymyslím, třeba pod úvod. A projeví se to prostě tak, že každý ten nadpis nějaké té úrovně má automatické číslování, případně má vůbec nějaký vzhled, je nějak nadizajnovaný. Tak, takže těch strukturovaných příkazů je tam hromada. Máme to vlastně od part, což je takový typický nejvyšší úroveň, až po section, subsection a tak dále, až po jako paragraf a subparagraf, což jsou jenom jako zvláštně nadepsané odstavce. Tak, pak třeba další věc, kterou bych chtěl ukázat, která je příkladem toho visivým přístupu, je zvýraznění. Tak, jeden druh zvýraznění, který se používá, tak prostě, že řeknete, že něco chcete tučně, nebo kurzivou, nebo podtrženě, což nedoporučuju, to patří spíš do psacích strojů, ale dejme tomu, když to chcete, tak to ten LaTeX taky umí. A nebo prostě řeknete, chci to zvýraznit. A zase neřešíte jak, to řeší ta šablona. Nebojte, ale pak vám samozřejmě ukážu i to, jak se řeší to zvýraznění, že chcete tučně konkrétně. Tak, takže když třeba budu chtít říct, toto je zvýrazněný text, tak abych zvýraznil to zvýrazněný, tak řeknu příkaz MPH, což je teda zkrátka z emphasize, a vznikne mi tam cosi, je to teda konkrétně kurziva. Kurziva je to proto, protože typografové doporučují kurzivu v tištěném textu, jelikož moc neruší, neodvádí pozornost, ale na druhou stranu, když to zrovna čtete, tak si všimnete, že je něco jinak. No a pak třeba zase věc, která asi je bližší nám, technikům, tak je třeba URL. URL má totiž docela svá specifická pravidla. On se ten tech snaží řešit i věci, jako je správné zalamování řádků, dělení slov. No ale to všechno by nám URL pěkně rozbilo. Pokud si představíte, že URL bude nějaké částečně nějaké slovo, ono by nám to tam dalo rozdělení, tak to už by nebyla ta stejná URL. Takže na URL máme taky příkaz, ale ten příkaz už vyžaduje nějaký další rozšiřující balíček. Takže tady využijeme tu naší preambuli, tu hlavičku, neboli to místo mezi document class a begin document a dáme si nějaký balíček. Tady konkrétně balíček URL. Jak to usepackage konkrétně funguje? My bychom měli mít v té techové distribuci, případně v našem pracovním adresáři, soubory s příponou STY. A tohle to teda je nějaký standardní balíček url.sty. Funguje to vlastně zjednodušeně řečeno tak, že on se jakoby obsah toho balíčku nakopíruje sem, obsahuje různé definice. Ve skutečnosti je ten proces trošku složitější, ale zjednodušeně si to můžeme představit, takže jako kdybychom to sem skopírovali do té hlavičky. Tak, takže teď už můžu krásně použít více vis, url a teď cokoliv. Tak, máme to tam. Zase url je typicky nějak sázená, většinou nějakým neproporciálním fontem, ale hlavně má správně vyřešené to zalamování. Tak, ukážu vlastně ještě jedno téma, které nemám v těch slajdech, ale mi došlo, že je docela potřeba, a to sice, aby nám tam správně fungovalo jednak to zalamování, dělení slov a potom případně nějaké automaticky generované věci, aby byly v našem jazyce, protože když proto nic neudělám, tak je to americká angličtina.
tak potřebuju teda nějakým způsobem tam vyřešit tu lokalizaci. Tak ta lokalizace se řeší přídavným balíčkem, který se jmenuje Babel. Neptejte se mě, proč se jmenuje zrovna takhle. A zároveň musíme tomu Babelu říct jazyk. Takže když chci třeba češtinu, tak úplně nejjednodušší, zase aby fungovalo všechno správně, prostě do našeho document class dáme volitelný parametr. Tak teď se dostanu dál k semantice. Takže příkazy mají vždycky nějaký, nebo typicky mají povinný parametr a ty se dávají do složených závorek. A pak mývají ještě volitelné parametry, ty se zase typicky dávají do hranatých závorek. Takže ta čeština je prostě volitelným parametrem té třídy memoir, proto jsem to dal do hranatých. Tak další věc, která se řeší vlastně v textových souborech, tak je nějaké kódování znaků. Pro uživatele je to většinou transparentní věc, ale LaTeX potřebuje vědět, v jakém kódování to chceme, protože TeX z těch 70. let vlastně používá 7-bitové kódování všeho, takže tam by nám nějaké háčky, čárky úplně dobře nefungovaly. Existují modernější implementace, které se to snaží nějak obejít. Pokud bychom zůstali u klasického LaTeXu, potřebujeme nějaký další přídavný balíček, který se jmenuje input eng, jako input encoding, kterému prostě řekneme zase ve volitelném parametru, jaké že kódování chceme, třeba UTF-8 asi bude nejtypičtější. Tak příkazů zase, které v LaTeXu jsou, toho typu vysivím je strašně moc. Bohužel tady na ně nebude čas, takže případně se můžeme zaměřit na nějaké konkrétní části. No a teď vlastně, jak to ten Donald Knuth vymyslel s tou sazbou a čím je vlastně trochu sazba, čím je ten sázecí layout vlastně, nebo sázecí engine takový jako výjimečný, co třeba i dnešní poměrně moderní a drahé nástroje třeba neumí. Tak on má takovou speciální, má takový speciální algoritmus, který je teda výpočetně poměrně náročný. On se to snaží o to, že jednak co nejlíp vysázet řádek. Co je potřeba na řádku, aby se správně vysázel? Tak máme nějaký font. Font má v sobě nějaké metriky a ty, to teda dělá autor fontu, které řeší třeba právě, jak mají být velké mezery mezi písmeny, jak vůbec ta písmena mají vypadat, jestli se případně nějaká písmena mají slévat. Tohle to všechno on respektuje, to prostě přebírá z fontu, to nějak neřeší. Ale potom, co třeba musí řešit, tak jsou mezislovní mezery. Zase jako je zlaté typografické pravidlo říká, že na jednom řádku by měly být mezislovní mezery konstantní, všechny stejně velké. Když to tak dodržíme, tak se ten text dobře vlastně rychle dá číst, aniž by to zároveň unavovalo příliš toho čtenáře. No ale ty mezislovní mezery samozřejmě musí být pružné, pokud máme zarovnání do bloku, aby nám ten konec řádku nějak dobře vyšel. No ale zase jsou tam nějaké meze. Jo. Kvalitní typografický systém vám nedovolí, aby ty mezislovní mezery byly až příliš velké, protože to zase poměrně odvádí pozornost. Takový řádek vlastně zaujme na první pohled a člověk na něj kouká jako na něco zajímavého. Přitom to zajímavé není. Prostě velká mezera je také druh zvýraznění. Zároveň ty mezislovní mezery nesmí být ani moc malé, protože pak by se setřel rozdíl mezi nimi a mezi mezery mezi písmeny. Takže tohle to on respektuje, ale občas se stane, že to nejde dodržet, že prostě slovo na konci nejde rozdělit například. A tak vlastně on všem takovýmhle jevům, které nejsou úplně dobré, přikládá nějaké body, kterým se říká penalty. Takže prostě všechno, co by vyšlo nějakým způsobem nepěkně, tak dostane nějaké penalty body. No a takhle on vlastně napočítá celý odstavec. Se zkusí různě prodlužovat, zkracovat řádky, různě přehazovat slova z jednoho řádku na druhý, a vybere potom takovou sazbu odstavce, která má tu nejnižší penalty ze všech možných, které jsou. Podobně to vlastně funguje na celou stránku. Zase on se snaží nějakým způsobem jakoby dát odstavec na předchozí stránku nebo na tu naší, aby se vyhnul věcem typu je z odstavce jenom jeden řádek na stránce, protože buď to dostane na další nebo zůstane na předchozí. A zase prostě zvolí layout stránky takový, aby měl co nejmenší penalty. Tak, ku podivu jsem zjistil, nebo se teda píše, jsem se dočetl, že i drahé profesionální nástroje toto často neumí, že tím je tech poměrně jako výjimečný. Tak a tohle to pro vás udělá automaticky, proto vy nemusíte vůbec nic dělat. To dělá ten tech a spíš se tomu jako nedá zabránit.
Tak, ale co třeba se ještě musí řešit, tak jsou takzvané mikrotypografické jevy. To jsou věci, které jsou součástí pravidel pravopisů jazyků, i češtiny a slovenštiny, akorát se z nějakého důvodu neučí na školách. Asi to neumí ty učitelky, nebo nevím. To jsou třeba takové ty jevy, které jsou, já tomu říkám, vodorovné čárky. Tak pokud třeba chceme říct něco jiného, můžu psát česky, něco jiného, například toto, teď tři tečky. Tak, toto jsem napsal schválně špatně, zde má být pomlčka a já jsem tam dal vlastně jiný znak, krátkou čárku, kterému se říká spojovník nebo rozdělovník podle kontextu, takže pomlčka musí být delší. Tak, tohle to už za mě LaTeX neudělá, protože vlastně tady ta sazba závisí na pravidlech toho konkrétního jazyka a navíc na kontextu u té pomlčky někdy musí být dlouhá, někdy krátká, záleží a prostě mění to význam v podstatě. Takže já tu pomlčku řeknu dvěma znaky. Stejně tak ty tři tečky na konci by neměly být takto, já říkám, zdrcnuté, měly by to být prostě více od tečky proložené mezerami. Zase to můžu říct nějakým speciálním příkazem, třeba tady je to dots, což se taky docela dobře pamatuje. A už se mi ty tečky pěkně odsadily. Z té mikrotypografie zase je tam možné víc věcí, ale spíš to závisí na znalosti té mikrotypografie a LaTeX pro všechno tohle to má samozřejmě podporu. Tak. Takže tohle je jakoby způsob, jak se k té kvalitní sazbě dostat, ale samozřejmě to nejdůležitější je teda na autorovi šablony, zase jakým způsobem nadizajnoval stránku, vyřešil okraje a všechny tyhle ty věci, které potom vlastně autor textu už jenom přejímá. Takže z témat, které se dají řešit z pokročilejších, řekněme, balíčků rozšiřujících, tak jsem si vybral teda sazbu zdrojáku. Na sazbu zdrojáku existuje mnoho různých řešení. To, co je vestavěné v LaTeXu, tak jsou příkazy verb a prostředí verbatim. Vlastně, co je vlastně za problém při sazbě zdrojáků? Možná můžete říct, že to je jednoduché, ale ono to není jednoduché. Protože zaprvé my typicky chceme zdroják mít asi v nějakém jiném fontu, aby prostě na první pohled bylo vidět, že to je zdroják. Je to minimálně hezké a je to zvykem. A za druhé, zdroják chceme sázet jinak než běžný text. LaTeX nebo TeX nám mění whitespacy, mění vlastně ruší nám zalomení řádku, rozhodně nám zruší vícenásobné mezery pro odsazení, takže ten výsledný zdroják by nebyl pěkný. To prostředí verbatim, případně ty další, naopak zachovávají whitespacy. Další problém třeba je, že vlastně cokoliv nám začíná s pětným lomítkem, tak TeX bere jako příkaz. Jenomže vy můžete třeba chtít vysázet zdroják, jak vypadá, TeXový, a pak byste měli smůlu, takže zase ten verbatim režim vlastně neinterpretuje zpětná lomítka, závorky, nic takového, zůstává to všechno tak, jak jste to napsali. Tak, verbatim nám ale vytvoří jenom takový jako jednoduchý výpis, který není nějak obarvený, zvýrazněný, no ale když už používáme nějaký automatický nástroj na generování, jako je LaTeX, tak by to byla škoda. Přece jenom lidi, kteří editují zdrojáky, tak jsou zvyklí na to zvýrazňování syntaxe. No a tady nám to umožňuje. Takže jedno z takových pokročilejších prostředí se jmenuje Lisset Listing. Je to balíček listing. A když se tam zkusím dostat nějakou tu ukázku, já si tady přidám balíček listings. Tak a teď si sem dodám nějaký kousek zdrojáku. Takže stačí mi říct begin lst listing. Tak a to, co dáme dovnitř, bude třeba nějaký hello world. Takže sem dáme třeba nevím, něco z Javy, tak tady jich napíšu. Možná jsem si mohl vybrat nějaký méně ukecený jazyk, ale dobře, tak už jsem u toho. No, teď, když se podívám vlastně na výsledek, tak ten výsledek jako nebude moc přesvědčivý. Vlastně dokonce bych řekl, že je to poměrně hnusné. Proto, aby se mi to vysázelo dobře, líp, tak musím ten LST listing trochu ohnout. On je takový ale tam nepříjemný. Tak jedna z věcí, které mu můžu pomoct, je, že mu řeknu jazyk. Takže řeknu language je Java. No, už bude trochu lepší,
už tam se tam pokusí zvýraznit klíčová slova třeba, bude udělané černě. Kdybych to chtěl barevně, tak to si teda musím vyhrát ještě trochu víc. Ale já teď vyřeším trošku jinou věc. Ta se typicky řeší v tom stránkovaném textu. A to sice já mám občas objekty, obrázky, tabulky nebo třeba zdrojáky, u kterých bych byl rozhodně nerad, kdyby mi do nich vlezlo zalomení stránky. Jako není to úplně zásadní problém u toho zdrojáku, tak prostě první dva řádky budou na této stránce, další budou na další stránce, ale upřímně, jestli by vás bavilo jako zrovna u zdrojáku, který potřebujete pochopit, takhle pořád jako otáčet stránku, si to není úplně to ono. Prostě lepší je, když ten výpis zdrojáku, pokud se vleze na tu stránku, tak pokud, aby byl opravdu na jedné stránce. K tomu se v LaTeXu používá koncept takzvaných plovoucích objektů. Ty jsou zase hrozně moc druhů a je na to hrozně moc různých balíčků a způsobů. Tady ten LST listing to má v sobě, my prostě řekneme float a tím pádem nebude teda vidět moc ten rozdíl, on nám někam odpluje, on je vlastně právě plovoucí, on jakoby není zakotvený k nějakému konkrétnímu místu v textu, ale může se v LaTeX s ním hýbe, tak aby ta sazba zase dopadla podle autora šablony tak nějak dobře. Tak, typicky se k tomu dává ještě nějaké takzvané caption, neboli popisek, který zase je dobré v tom nějakém odborném textu mít, protože každý ten speciální objekt by měl být samopopisný. Nemusím číst to stránek, abych pochopil, co je tohle a proč to tam je. To by mělo být jasné z toho popisku. Zároveň je to číslované, co si zase v těch odborných pracech čeká, že všechno bude číslované. To už tak nějak dostanu automaticky. No, když se podívám zpátky na ten zdroják, mně osobně se teda pořád nelíbí, takže využiju teda už speciální vlastnost, speciální příkaz toho LST listing. Tady máme příkaz LST set, kterému já třeba řeknu, že basic style je TT family. Co to znamená? Tím říkám, že vlastně všechny kousky toho zdrojáku mají být ne proporciálním fontem, ale tím TT fontem, tím neproporciálním. No a pak si můžu třeba ještě vymyslet nějaké to obarvení. Takže keyword style je třeba color blue. K tomu teda se potřebuje nějaký další balíček. Color. LaTeX sám o sobě barvy úplně neumí. No a teď už mám třeba pěkně ten kód obarvený, třeba takhle modře klíčová slova. Tyhle nastavení, třeba já teda se přiznám, že jsem si je přečet včera, já prostě nastavuju málo kdy tohleto, protože kdo si to má pamatovat, ale Stack Overflow obsahuje spoustu těch různých nastavení, každý musí být trochu něco jiného, dá se to snadno najít. Tak, já bych ukázal, že ten LaTeX není úplně jako izolovaný od vnějšího světa. On vlastně umí využít už něco, co bylo napsané docela dobře a možná teda líp, než tady ten balíček. Existuje software, který se jmenuje Pigments, je to napsané v Pythonu a je to, myslím si, že je úplně úžasné řešení, které vám umí obarvit v podstatě skoro jakýkoliv zdroják, celkem pěkně. Ale je to teda, není to v LaTeXu, je to v Pythonu. Je to normálně command lineová utilita, když si dáte pigmentize, jakýkoliv zdroják, hezky vám ho obarví na konzoli. Existuje i pigmentech, teda varianta, která jakoby podporuje tech a my to musíme jenom spolu propojit. Tak. Zase pomocí nějakého příslušného balíčku, například Mintage, teda můžeme dostat prostředí Mintage, kterýmu jenom řekneme programovací jazyk. Pigments podporují hromadu jazyků, hromadu skriptovacích jazyků, programovacích jazyků, markupů, všeho možného. Nenašel jsem ještě něco, co by to neznalo. No a teď jediné, co nám zbývá, je propojit to. Tak, LaTeX v sobě obsahuje takovou, nebo teda, no ano, LaTeX v sobě obsahuje takové bezpečnostní opatření, že, tak, spíš řeknu jinak, ten Mintage, aby teda fungoval, musí zavolat Python. No, jinak to prostě neudělá, je to Pythonní software. Tak, protože takhle byste si vlastně mohli, jenom tím, že si otevřete v editoru, který nám mi tady generuje náhledy, byste si otevřeli zdroje, který vám někdo pošle, tak byste si takhle mohli pustit nějaký škodlivý software, samozřejmě by to tím bylo možné. Jako do toho techového zdrojáku já můžu pomocí příkazu write 18 napsat si jakýkoliv příkaz, který tam klidně může být rm-rf lomítko, že jo, prostě, co by ne.
Takže aby tam byla nějaká bezpečnost, aby nás nevypekl textový soubor, u kterého bychom to fakt nečekali, že nám může něco provést. Textové soubory přece nekoušou. Tak defaultně se prostě externí příkazy nepouští, je to zakázané. Takže pokud mám zdroje, kterému věřím, třeba protože jsem ho sám napsal, jo, tak můžu buď to v tom editoru, nebo teda když ukážu přímo na příkazové řádce, můžu použít teda příkaz PDF latech a teďko řeknu shell escape, což je teda sice hrozně jako krypticky řečeno, ale tím právě myslím, že dovoluji pouštět ty externí příkazy. Teď se to provede. Ono to pustí ten Python, vyrobí tam nějaké pomocné soubory a ve výsledku teda uvidím ten, ve výsledku se mi to takhle pěkně obarví. A tak. Takže jako nevýhoda je tam v tom, že člověk musí trošku jako přijít na to, jak to spustit, když je to v dokumentaci celkem hezky popsané, ale jako ten výsledek podle mě, pokud teda potřebujete do něčeho nějaké PDFka sázet zdrojáky, tak stojí za to, funguje to hrozně hezky. Samo a tak. Tak, tolik bych toho měl asi ke zdrojákům, už to stačilo. A teď se podíváme na další věci, a to je, jak teda ovlivnit vzhled. Tady tato část je, vlastně by se dalo říct, když ji člověk potřebuje, tak asi možná udělal něco špatně, protože, jak jsem říkal, ten záměr toho latechu je, že si vyberete šablonu a vlastně vy jenom napíšete ten svůj text a pomocí nějakých těch jednoduchých příkazů řeknete, co jste tím chtěli, co jste tím mysleli, a ta šablona vám definuje ten vzhled. No a tady ta sedmá část moje vlastně je o tom, jak ten defaultní vzhled ohnout. Na druhou stranu, pokud byste chtěli být autoři šablony, tak se zase bez toho vůbec neobejdete. Tak jedna z věcí, které bychom mohli řešit, tak jsou mezery. Defaultní chování techu k mezerám, že teda vícenásobné mezery sežere, vícenásobné new liney nám taky sežere a vlastně nedá nám to ani new lineu tam, kam chceme, tak to můžeme teda předefinovat. Jedna z věcí je nějaké konkrétní určené mezery. Takže máme horizontální mezeru H-space, vertikální mezeru V-space, kde do parametru dáme nějakou velikost té mezery. Protože vlastně tech při té kompilaci ví, na jakou velikost stránky to budete dělat, tak jsou to skutečné velikosti, takže ty 3 mm jsou potom ve výsledku opravdu 3 mm, není tam žádné přepočítávání. Nebo nehrozí tam, že by se něco rozbilo. Tak, můžu se klidně ukazovat tady něco a jak to dopadne. Takže například tady budu chtít na konci mít nějaké odsazení, tak si dáme V-space třeba 5 cm něco dole a ono se nám prostě tady udělá nějaká velká mezera. Tak, tady to bylo jenom tak na ukázku, nemělo to žádný účel. Tak, pak jsou nějaké mezery, které jsou vlastně vázané na typografické jednotky, třeba takzvaný čtverčík. Čtverčík je vlastně velikost fontu. Když máte font 12, tak čtverčík je prostě 12 bodů. Takže se zase často používá šestina čtverčíku, neboli vlasová mezera, to je zpětný lomítko čárka. Zase kde v typografii to najdeme, například oddělovač mezi číslem a jednotkou by měl být oddělený právě tou šestinovou mezerou. Tak a potom čtverčík, příkaz kvot, a pak jsou nějaké další, třeba dvojnásobný čtverčík, kvíkvot a tak podobně. Tak pak teda zajímavá věc, nezalomitelná mezera. Například v češtině za každou jednopísmenou předložkou a spojkou musí být nezalomitelná mezera. Ta mezera je pružná, jako všechny ostatní mezery, akorát zabraňuje zalomení řádku. Tak, teď pružné, takzvané pružné nebo gumové mezery, rubber space, H-fill a V-fill, to je zase věc, která se mi na techu hrozně líbí, protože pokud potřebujete nalajoutovat nějakou stránku, třeba nějakou úvodní stránku, pokud byste chtěli teda opravdu vyrobit knihu, tam jste chtěli mít titulní stránku, kde teda asi ten svůj design potřebujete, tak občas potřebujete říct, že něco má být přesně mezi něčím, přesně uprostřed. Tak buď můžete spočítat ty centimetry, takhle vzít pravítko a odpočítat si to, což je ale otrava, to opravdu jako je hodně otrava. No a nebo prostě použijete tu pružnou mezeru, která to udělá automaticky za vás. Takže já si tady nadefinuju, že chci něco mezi a tady něco úplně dole v rámci toho prostoru, který je proto určený. No a teďko nám V-fill jako vertikálně vyplň mezerami.
Tak a no, teď se mi to hodilo na další stránku, no tak to se mi úplně nepovedlo, tak já tady dám ještě něco. Pardon, tak nemám to úplně vychytané. Tak a teď mám teda ten svůj náhled zmenším. Teď opravdu mi to vyšlo tak a můžu se na to spolehnout, že prostě tady ta mezera horní a dolní jsou prostě úplně stejné, tak jsem docílil něčeho, co je uprostřed. Tak H-fill umožňuje to samé vlastně na řádce. Tak, pokud chci někam vnutit zalomení řádku, můžu buď to dvě lomítka nebo new line, zalomení stránky, new page, mám vložit teda zalomení stránky kamkoliv chcete. Takže tímhletím vlastně překonám to defaultní chování k mezerám. Tak, další věc, fonty. Jak je to s fonty? Takže implicitně se používá písmo, které ještě vlastně v rámci té práce na techu vytvořil přímo Donald Knuth. Jmenuje se jmenuje Computer Modern, i když je z roku 77, ale furt se jmenuje Computer Modern. Tak tohleto písmo je bitmapové, on ho vlastně nadizajnoval pro každou velikost zvlášť a pro všechny možné kontexty, takže si s tím dal opravdu hodně práce. Je to písmo, které je považované za kvalitní, no ale pokud se nám nelíbí, tak můžeme pomocí buď to načtení balíčku nebo pomocí nějakého dalšího rozšíření načíst jakoby jiný font. Takže třeba když řekneme use package Palatino, dostaneme balíček, dostaneme písmo Palatino, které je potom zase použité všude. Zase tady tenhle ten přístup vychází z nějaké typografické zvyklosti, že není dobré kombinovat různé rodiny písem na jedné stránce nebo v jednom dokumentu, že to prostě typicky vypadá divně. Takže vy si tím načtením balíčku vlastně řeknete rodinu písem a potom vlastně ve stejném designu máte patkové písmo, bezpatkové písmo, všechny možné řezy, aby to k sobě pěkně pasovalo. Takže to je doporučený způsob. Potom jsou příkazy, které vám dovolí načíst konkrétní font na konkrétní kousek stránky, to taky jde, ale nedoporučuje se to, tak ani to nepoužívám nikdy, takže vám to tady ani nemůžu ukázat. Tak, potom můžeme ovlivnit konkrétní řezy, takže třeba já můžu říct, že chci kurzivu. Tak, takže ukážu zase jenom jednu skupinu z toho, abych tady zbytečně nestrácel čas, takže třeba, když tady budu chtít tohleto mezi říct třeba tučně, tak řeknu příkaz text bf a to, co dám do složených závorek, tak bude prostě tučně. Tak, to samé vlastně se skloněným písmem, což může být něco jiného než kurziva, případně SC shape, jsou takzvané kapitálky. Jsou takové ty všechno velká písmena, ale některá písmena jsou větší, tak to je SC shape. Tak, potom můžu vlastně konkrétní písmo z té rodiny, to znamená textury moje patkové, SF bezpatkové a toto neproporciální. Tak a potom velikosti. S velikostmi je to zase takové, že vlastně vy definujete implicitní velikost. Implicitní velikost řeknete typicky jako parametr document class. Takže já třeba řeknu, že chci mít všechno 12. Tak, ono je to všechno tylko 12. A já potom, i když teda existují příkazy, které to umí, tak ale já bych správně tylko neměl nikde říkat, že chci konkrétně 14. Já prostě řeknu, že chci větší písmo. A nebo ještě větší a tak dále. A výhodu to má v tom, že zase ono by to mělo dávat smysl. Prostě. Když chcete něco větší, tak řeknete, že to chcete větší, a ne jak konkrétně. Protože když se potom někdy rozhodnete, že tu defaultní velikost zmenšíte, tak se vám všechno zmenší proporciálně k tomu. Nemusíte potom procházet ručně dokument a ty svoje tweaky tam zase předělávat. Prostě ono se to všechno jako to všechno bude pořád ladit tak, jak jste to původně mysleli. Nejspíš. Tohle to je ten záměr. Takže se jenom ukážu, ono se s tím pracuje trochu jinak. Tyhle ty příkazy na změnu velikosti písma fungují vlastně uvnitř takzvané skupiny. Já můžu vlastně cokoliv dát takhle do složených závorek a to je skupina. Group. Tak a když teda tady řeknu, že chci large, tak ono to large se aplikuje na skupinu. Když tu skupinu neohraničím, tak to vlastně dopadne na celý odstavec. Tak a teď tady mám hnusně velké něco, teda, ale řekl jsem si o to tím large. Takže i velikosti můžu takovýmhle způsobem ovlivňovat. Aj, čas mě trošku vypekl, protože mi tady trval začátek. Takže teď to asi vezmu trošku rychlejc. Takže máme ještě prostředí, například na vystředění, protože defaultní zarovnání je do bloku. Případně flash left, flash right,
doleva doprava. Tak, takže, jak jsem říkal, asi víc teda toho budu muset pro zájemce případně potom, abych tady nezdržoval a neokrádal vás o přestávku. Takže kdo budete chtít, tak za mnou jako prostě přijďte a když tak se můžeme pak někam přesunout. Tak kdo hledá další informace? Já jsem toho řekl opravdu hrozně málo. O tom latechu, natož o techu by se dalo opravdu mluvit dlouho a dlouho. Takže třeba co mně přišlo jako velmi, velmi dobré, velmi dobře zpracované, je e-book, která by se dalo říct, prostě PDF, které se jmenuje A Not So Short Introduction to LaTeX or LaTeX in, jako je to myslím, že 180 minut. No. Trochu je to nadnesené, ono by to trvalo díl to přečíst, ale je to normálně volně stažitelné a už po prvních třech stránkách jsem toho uměl dost, abych napsal tu diplomku. Jo. Takže je to fakt jako dobře napsané. Tak a pokud někoho nebaví takhle číst celou věc a potřebuje spíš konkrétní návody, tak existuje Wikibook, LaTeX, kde jsou vlastně kapitoly věnované jednotlivým tématům, obrázky, tabulky. A je tam fakt spousta různých způsobů, jak tu věc udělat, jak vkládat obrázky třeba. Takže zase pokud potřebujete konkrétní řešení konkrétního problému, tak ho tam většinou najdete poměrně rychle. A je to takové ucelené, dává to celé smysl. Takže to taky doporučuju jako informační zdroj. Pak existuje třeba původní kniha od Leslieho Lamporta, LaTeX Companion, ale nikdy jsem ji nepotřeboval číst, takže ani nemůžu říct, jestli je dobrá nebo špatná. Nemám s tím zkušenost.